Zase nás zaskočila už tma, protože jsem opět jako obvykle nestihla, co jsem stihnout vše chtěla. Takže tady dneska jenom úplně krátce úvodně. O víkendu jsem byla zaskočena, stále jsem zaskočena článkem v příloze Mladé fronty Dnes o YouTube a že to je věc teenagerů. Nechápu, jsem poněkud starší a nechápu, proč bych byla z něčeho takto vyčleňována, protože jsem dost jako počítačový maniak. A takže zde bude jakési YouTube pro seniory. Nyní jsme ve druhém patře našeho domu, který hraje velkou roli, právě i tento ateliér ve druhém poschodí hraje velkou roli v mé literatuře, kde hlavní hrdinka mé literatury, zejména v tomto kredenci příborníku, objevovala dokumenty od doktora Watsona o tom, že tady byl právě několikrát i doktor Watson. A to všechno vlastně se lze dočíst z mé literatuře i všechny případy, které tady řešil. Tady mám obrázek, kdy mě malovala má známá akademická malířka a restaurátorka Ivana Přibylová v historickém kostýmu. Takže tam vidíte, že mám zase, vlastně jsem ještě v úplně jiném věku. Snad to bude dost ostré. Tak a zpočátku vám tam vložím nějaké krátké filmy o tom vlastně, jak animoval můj bratr nějaké mé obrázky. To je Bertička, která nám to tady hlídá. Tak, takhle. Tady jste trochu viděli, kouká z okna a hlídá celou zahradu. Tak. Takže tam dám ty krátké animované filmy mých obrázků, které dělal můj bratr, stařecký senior. Tady jsou nějaké obrázky mé maminky, když chodila na grafickou školu, než si vzpomněla, že být umělkyní by jí nestačilo, že chce být spíš vědkyní a začala se věnovat astronomii. Tak to se všechno u mě dočtete. Tady jsou nějaká její bugabů.